Ahoj, já vás všechny zdravím a vítám u dalšího nového videa. Ani letos nemůžu vynechat svoje svetříkový video, už je to tradice, už je to čtvrtý rok po sobě. Ne, že by ještě někdo potřeboval návod, že už to všichni známe a umíme, ale to nevadí, pojďme na to, je to tradice. Mám teda 5 tipů, na první jsem si dala barvičku Lies z Nechtománie, na tenhle druhý budu dávat barvičku Deep Frost od Nanny Nails. Tu jsem kupovala ve výprodeji asi za 80 korun a ještě pořád jí mají. Na další tip dávám barvu Honey z Nechtománie, tu mám teda jenom takhle vzoreček, ale nevadí, krásná barva, budu ji určitě pořizovat i v celém balení. Další tip ponese barvičku Agnes, což je teďkon podzimní novinka, hnědá tmavá. A na poslední tipík potom budu dávat fialkovou Ashley. Všechny tyhle barvičky jsem dávala ve dvou vrstvách, ale natáčela jsem jenom jednu, protože prostě je to zbytečný to natáčet na dvakrát, hlavně když tady nejde o to nanášení barev, ale o ty svetříčky, ke kterým se za chviličku dostaneme. Takže všechno mám vytvrzený, pořádně protvrzený a teď si ze všeho setřu výpotek, protože budu dávat matný topcoat. Ty svetříky jdou dávat i na lesklý topcoat, ale z mojí zkušenosti to líp drží ten svetřík potom na matu a taky to potom líp vypadá. Ale nevím, samozřejmě každému se může líbit jako něco jiného. Mně se to víc líbí, když je to takhle celý jakoby zamatovaný. Takže všechny mám zmatněný, vytvrzený a můžeme se pustit do těch svetříků. Začnu tou krásnou růžovou, co jsem používala, což je Lies z Nechtománie, a namaluju tam svetřík takovej celkem bych řekla základní, udělej se prostě dvě čáry dolů a uprostřed budu malovat srdíčka a takový tečky. Nic složitýho, tady ty tenký linie, vlastně tyhle ty rovný čáry by mohly být možná takovej jediný problém, si myslím teoreticky třeba, ale jinak na tom není vlastně nic složitýho. Takhle ještě po stranách kolem těch čár udělám menší čárky, a nevím, to k tomu zdobení prostě patří. Všechny tyhle ty zdobení, co tady uvidíte, tak nedělala jsem přesně podle předlohy, ale určitě už jsem je někde viděla, proto mi zůstaly v hlavě, proto jsem je chtěla udělat, protože určitě už jsem je někde viděla. Úplně nemám kapacitu na to, abych takovýhleho něco vymýšlela sama ze svojí hlavy. Doufám, že tady něco trošku uvidíte na tom videu, ona jak je to světlá barvička, tak je to strašně špatně jakoby vidět, ale snažila jsem se to zachytit co nejlíp. No a ty srdíčka dělám pomocí dotting toolu a ty tečky taky, protože to je úplně nejsnadnější způsob, jak dostat krásný úhledný kolečka a případně i ty srdíčka. Když mám namalováno, tak to nevytvrzuju, ale ještě mokrý to zasypu akrylovým práškem. Já používám čirej, můžete použít i nějaký zabarvený, ale ovlivní vám to vlastně celý ten výsledek. Když se použije čirej, tak to jenom vlastně jakoby zmatní a udělá to 3D efekt z té barvičky, kterou jste použili, což já jsem tady chtěla. A když to mám pořádně zasypaný, tak to dám vytvrdit do lampy. Potom si vezmu kartáček nebo nějaký štěteček a ty zbytky toho akrylu z toho opráším a tady mám výsledek. Tenhle ten srdíčkový mi přijde strašně roztomilý. Další jsem se rozhodla ozdobit si barvičku Ashley, tady už to bude vidět trošku líp, jak je to tmavší barva, tak už toto video trošku zachytí líp. No a tady budu dělat takový jakoby propletený svetříček, tak jako dvojitě. Když jsem tenhle ten svetřík začala malovat, tak jsem si řekla, že jsem si pěkně nasala do bot s prominutím, protože ono se to sice zdá jako jednoduchý, ale udržet všechny ty linie symetricky, aby to prostě dávalo smysl a aby to nešlo nikam shaderem a tak, bylo strašně těžký. A jak vidíte, tak i tak to mám trošku křivý. Není to úplně jako tak pěkný, jak by mohlo být. Ale nevadí. Každopádně já se právě s těma svetříkama každý rok snažím trošku posunout a zkoušet zase těžší a těžší designy, než jsem dělala ten rok předchozí, abych viděla, jestli se ta práce někam posouvá. No proto jsem si letos vybrala i takový trošku těžší zdobení, ale na konci nás čeká ještě jedno úplně jednoduchý, co zvládne každý, tak vydržte. Udělala jsem tam ještě kolem nějaký tečky a čárky, aby to tak jako zaplnilo ten typ. Pak jsem to zase mokrý ještě zasypala tím akrylem a dávám vytvrdit. Potom zase očistím a další svetřík mám hotovej. Tenhle ten mi zabral docela dost času, ale myslím si, že to za to stálo. Vypadá to hezky. Další je takovej jednodušší, ale chce to mít trošku už tu symetrii v oku a trošku natrénováno. Dělám takovejhle svetřík, takový kosočtverce a vlastně v podstatě jenom na tom nic není, jenom se tam udělají takhle jakoby ty kosočtverce a všechny se tak jako propojejí tak nějak dohromady, ale nechává se mezi nima zároveň taková nějaká jako mezera. Hrozně blbě se to popisuje, ale tak však vidíte, co dělám. Doprostřed každého toho kosočtverce ještě jsem se rozhodla udělat tečku dotting toolem
a potom to zase zasypu a je to hotový. Co jsem ještě chtěla dodat, tak určitě by se dalo malovat třeba ty vzory i nějakou podobnou barvičkou, nebo třeba stejnou, akorát zasvětlenou, taky by to vypadalo hezky. Ale já jsem se rozhodla dělat ty svetříky prostě vždycky tou stejnou barvičkou, nevím, přijde mi to takový jako lepší, ale je fakt strašně moc variant a je to jenom na vás, co si vyberete a jak to budete dělat. Tak tady u toho modrýho svetříku jsem se už začínala pomalu jako proklínat, i když jsem si říkala, tyjo, je to poslední náročnější zdobení, pak už bude jenom to úplně easy peasy, takže se to už jako zvládnu, ale třeba tohle bych rozhodně nechtěla dělat na reálný nechty, protože to byla strašná crcačka. Jsou to takový jakoby čtverečky, ale vlastně jedna ta strana je vždycky zaoblená toho čtverečku a jedna je jakoby hranatá v podstatě. Někde jsem to taky viděla, nevím úplně přesně, jestli to vypadalo takhle nebo nějak jako podobně, ale říkala jsem si, že to určitě jako chci taky vyzkoušet. Ale jak říkám, zatímco ty ostatní svetříky bych asi neměla problém dělat normálně na reální nehty, tak tohle bych teda určitě dělat nechtěla. Naopak právě u toho svetříkového zdobení mám pocit, že se mi to líp dělá normálně na ruce, než takhle na ty typy, ale nechtěla jsem úplně porušovat tradici, ukazovat vám to na rukách, takže to tady máme takhle hezky na typech. Myslím si, že je to i jako líp vidět, já se pod tou kamerou líp s tím vytočím a tak. Takže zase zasypu, zase vytvrdím a je to hotový. Tenhle ten vypadá hezky efektně, ale fakt jsem ho jako dělala poprvé a naposled asi no. Jdeme na poslední tip s barvičkou Agnes a tady jsem se rozhodla udělat úplnej ten základ, úplně základní svetříček, který zvládne úplně určitě každej. Dvě čáry takhle hezky dolů a veprostřed klasický takovejhle jenom pletený svetříček. Tohle to si myslím, že opravdu je takovej jakoby i nejpoužívanější, co se týče potom té salonní práce. Já sama, když mi někdo řekne, hele, udělej mi na nechtech svetřík, tak dělám tenhle, protože většinou se holky sami nevybírají, jaký chtějí. A pro mě je prostě tenhle ten nejjednodušší a prostě vypadá hezky, je to taková klasika, takže tenhle ten je fakt takovej základ a jestli některý z toho chcete zkoušet, tak bych určitě začala tímhletím úplně obyčejným. No a zase vytvrdím, oprážím z toho ten prach, co tam zůstal, nebo spíš ten prášek akrylovej a je to hotový. Tuhle chvíli mám teda hotových všech 5 svetříků. Pokud byste neměli tenhle ten akrylovej prášek doma, tak jsou i určitě nějaký alternativy, které by se daly použít místo toho. Já mám tady dokonce na kanálu video s takovým experimentem, co by se dalo a co by se rozhodně nedalo použít, tak když tak na to můžete taky mrknout. Ale rozhodně nejlepší varianta je ten akrylovej prášek čirej si pořídit. Já vím, že třeba si řeknete, je to zbytečný, bude mi to tady ležet právě, že koupíte si malinký balení na AliExpressu třeba za 30 korun a vydrží vám to úplně na furt, takže za mě určitě nejlepší tak. Tak já budu se těšit na vaše komentáře, dejte mi vědět, jaký se vám třeba letos líbí nejvíc, jestli svetříky taky děláte a těším se na vás příště u dalšího videa. Ahoj!